Čaute lidi, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video nebude ani z Minecraftu, ani z ničeho jiného, ale ze hry, na kterou chci dělat let's play, a ti bystřejší z vás, kteří nejste postižení, mohli vidět, že to je hra Deus Ex. Ano. Sorry za tu debilitu, ale to nevadí. Sorry, když nebudu moc komentovat, toto je totiž můj druhý točený let's play, takže jsem začátečník jakoby. A tuhle hru bych chtěl natočit samozřejmě jako let's play a se hrou Dishonored, to všechno bude let's play. Dishonored, Borderlands a to Deus Ex a Minecraft, těmhle třem se budu věnovat, dokud tě nevyhraju. Takže něco o hře Deus Ex. Deus Ex vyšel teďka, myslím, že před, já nevím, měsícem, teď vůbec nevím, prostě... doufám, že to nebude vadit, že jsem si tuhle hru stáhl, protože si nebudu utrácet ze 800, když jsem tuhle hru jednou měl, ale no to je jedna, nebudu sem tohle plést. Deus Ex to je taková prostě hra, že jste se zapletli do takové, no nezapletli jste se, ale prostě v jedné firmě přepadla, v jedné firmě, která prostě tam, ve které vyráběli prostě takové nano lidi, prostě nadpřirozené lidi, tak tu vykradli nějací profíci zase, aby se to náhodou nějak neskomplikovalo, tak vás zabili a z vás se pak stane ten nadčlověk, abych to tak dal nazvat. OK, takže dáme new game. Budeme hrát tohle. Já radši tuhle tu hru budu hrát v tohle, protože já jsem strašný kretén a chcípal bych non-stop. Tak. Za chvíli bych řekl, že to bude dialog a já vás na něj nechám čumět. Tak a už je to tady. Intro. Is everything in place? Kurňa. Sorry za to, že jsem to skipl, něco se stalo. To bylo omylem, fakt sorry. OK, tak neviděli jste ten začátek, to se já doufám dost, nic nestalo, to je jedno. Tak. What did you mean back there, Meg? About how you found it? Nothing. It's just my nerves talking. There's something I should know about this place, about Sarif. Destroy tě. Hold on. We're still getting biochemical fluctuations across the artificial flow cells. Čau, dědo. But the increased neuropeptides coming from the PDOT cluster could be throwing off your calibrations. Right, I'll double check that. I can't believe you were asking about David. You've been here long enough to know... Eric! You wouldn't be avoiding him, would you? I wouldn't dream of it, Dr. Reed. I think I know why Declan's readings are off. Too many peptides? I'm thinking the glial tissue breakdown we noticed after splicing in the repressive protein might be the cause. If we had a better cytometer... You might get a more accurate reading if it's necessary. I'll ask David to consider it. Well, if he orders one from Page Industries, maybe they'll throw in another cappuccino maker. You overthink everything, Adam. The work we're doing is good. We're helping people over... physical limitations. Yeah, except most of our clients seem to be DOD. You're doing It's good. not all Just another hour to go. We work with teachers, doctors, construction workers. Watch it, Eddie. Those boxes are worth more than your salary. Sorry. Nia, you almost ready? For Washington? Huh. Ah, Dr. Reed. This is General O'Neill. Dr. Savchenko was telling me you've been... O'Neill z Věžný brány. Yes. Thanks to Vasily, actually. As I was saying, sir,
The Typhoon uses a modified combat chassis like the one I'm wearing. But I've improved its design using shaped microcharges to propel the steel balls. And the backblast problem? Solved through kinetic bleeders in the augment. Here, watch. Go ahead. Impressive. How soon till it's ready? I'm afraid I have to run, but Vasily has all the details, General. Of course. We still have some work to do. You're right. The teacher would just love having one of those things. You're missing the point. Defense contracts keep us afloat, but neural augmentations that make you think faster, react quicker, they can really improve a life. Everybody's lives. David's talked about it for years. Yeah, he is a talker. He's a good man. Admit it, Adam. A part of you likes him. I like everyone, Dr. Reed. Yeah, right. Takhle vypadáme my. How far are you going? Diane's office. I forgot to leave her a key so she can walk Kubrick. He's gotten big, you know. Keeps knocking over all my plants. Did you destroy that vase yet? I moved it. And I fenced it in the yard. Like you always said you were going to. Yeah, never got around to that. Sorry. Me too. About a lot of things. Adam, there's something Debile. Pritchard. So, are we all ready for the trip? There's Farida. I'd better hurry. See you at the helipad, Adam. Sure. Did I interrupt something, Jensen? You fixed that firewall yet? You don't fix an entire firewall. You find the loophole and plug it. Then did you plug it? Yes, I did. Want to know how? Oh, wait, I forgot. Ex-cop. I doubt you'd understand. Ex-SWAT, and you'd be surprised. Sarif has to see you too. Athena. She wants me to show her how to track our scientist-implanted locator devices. In case your security plans in Washington don't measure up. They will. Gentlemen, how wonderful to see you both. Go right in, Adam. He's waiting. This is the newest and encrypted GPL trackers, Athena. It transmits data to our dedicated satellites every 10 feet. I don't care what it takes. I want you, Darrow, in Washington, by my side. Man doesn't jump for anyone. He's a Nobel Prize winner. Senators love this guy, Lyle. The hearings will go much smoother with him there. Big day for us tomorrow. Everything in place? Yes, sir. Capitol Police will escort us to the Hill, and then Federal Protection Services takes over. Good, good. How's our girl holding up? She's nervous. All she has to do is show him her research. She explain it to you? Not really. Ty máš elektrickou ruku. It's incredible. All those purists out there accusing us of tampering with the natural order, when all Megan's done is figure out how to unlock the potential that exists within our own DNA. Nehle fotbal. It's safer and easier than anything you, Darrow, ever did. Environmental malfunction. Hej, já se chci dělat na Laboratory fotbal. Subsection 6. All lab chiefs, please report in. We better not take any chances. Not tonight. Use my elevator to get down there. You know the code? Yeah, 0451. Let me know when you find. Tak jdeme. Someone to shut off the damn racket. Yes, sir. Jo, první akce, jo. OK, takže vítám vás v první, vlastně, jak to mám říct, You need to know what's happening, Adam. Use my elevator. Vítám vás v prvním, prostě jak tady chodíme, což je u mě úspěch prostě, já tady chodím, yes. OK, 0, 4, 5, 0, 4, 5, 7, 1. Aha, tak nic. Jak je to? Hej, 0, 4, 5, 1. Jo, dobrý. 0, 4, 5, 1. OK. Něco se tady podělalo a my to máme jít vyzkoumat, co? Podle mě to nebude moc dobré. Do prč. Kurva, dobře. Tady
Ale já se na něco tu prdele musím podívat. OK, jsou zpět. No, tak kecej. Serious equipment failure. Can you get eyes on her? I'm trying, but the intellicams aren't responding. There's interference coming from somewhere. Find out what's happening, Jensen. Hurry! Richard. Do prdele. Tak jde vidět, že se fakt něco hodně podělalo, protože... Hej. Vidíte, tady dělají ty nanoruky prostě z větší sílou a tady. OK, skrčí se Cčkem normálně, ano, to už známe z předešlých her. OK, tak jdeme se podívat, co se tu stalo. Co se tu stalo? No, to je to právě, že nás někdo přepadl. Ale... Ej, no, vidíte, to jsou ti šmejdi prostě. Ti co ukradli to nanoruky. Mě nevidíš, nebo co jako? Ale chodí pěkně trapně. No to je jedno. Tady vidím. Tak to tam jdem prozkoumat. Tak mluví. A jo, to je jak se to je ta cesta, kde je a tady. Tak jdeme. Jdeme. Studma přišel, no ale jo, co tady dělal, ale... Ne, já si tu meditoval nebo něco podobného, ale... Počkat, uhlásíme to tu. Co? Aha. Combat. When the lead starts to fly, it's wise to take cover. This will protect you from... Aha, tak to už asi víme, jak se to dělá. Díky, nepotřebujeme tvoji radu. Tak. Tak pojď. Vysvětně. Trololo. Ty hoď mají nějakou sílu. Nanoboti jedni svinčtí. Ještě někdo tu je? Nebo někdo? Už nic? Uká, máte zbraň, jo, super. Co? Střílí se tu? To ne. Já vás chytím. Aha, tak asi nechytím. Ty svině jsou tady. Teďka je překvapíme. Jo. Přímá šutka. Ještě někdo? Takra lagy. Lagy, totální lagy. Dobré. Asi tuším, kud mám jít. Furt rovně. Ale prdele. No, to jsou šmejdi, oni jsou mi teleportovat. No, to mohl přežít. Ale nějaká krev mu zmizla. Jo, tady se něco stane. Jo, jsi hezká holka. Svině jedna. Aha, je. Tak pojď. Další pán na holení. Jo, ještě 2 se chcou u nás uvolit. Já vím, že máme nízké ceny, ale... Neročíme za dlouhou životnost. Cípneš. Svině. Ještě někdo po mně šije? Jsi furt ty? Já ve svině, to nemá období, ty lidi. Tak jo. Hej. Sakra, to jsem nechtěl. I když teď máme si nekonečnou náboj, tak to si teďka můžeme klidně vystřílet, co chceme. Další lak. Ach jo. Tak tohle to bude na vypnutí počítače. Ne, ok. Svině. Au. Čauka lidi, zdraví vás a u dalšího pokračování mého lesly. Crazy Spojení. A teď jdeme takzvaně pářit.
Ty vole! Oh. You lost enough people today? I'm sorry. We're sick of Deus Ex Human Revelation. OK, to jsem trochu přehnal tohle, ale to vůbec nevadí. Já bych řekl, že tohle by pro dnešek stačilo, že to byl takový prostě jenom ukázka, že tahle hra bude v let's play a každý díl bude mít 30 minut. Tak to nám bude stačit, ne? Nebo jste svině zákařné, ušknuté a nevím, proč se mi tam tak laguje, nikdy zatím ta hra se mi ani jenom nelagla, když jsem to hrál ještě v off-screenu. Nevím, co to je. A ještě já nechám tohle intro a pak už to necháme být. Fajný brýlečky. Adam. Okay, lidi. David, you in the building? Just enter the lobby. Sorry to pull you out of sick leave so soon, but we've got a situation. A break-in at our Milwaukee Junction factory. Meet me at the helipad. OK, tak doufám, že dokecali tohle by pro tenhle let's play stačilo, všechno jsem vám řekl, příště bude 30 minut, nebojte se, díky za shlédnutí videa, dajte lajky, odběry a komentáře a to je tak všechno, tak jo, díky za shlédnutí a čau.